tam naopak vidím, jak to projedu prostě. Jsi vlastně udělej. Jsi šumný. Ty nejsi šumný. Jsi zelený. Komu to je Pavla? Ty buildy, já tady dělám buildy 3000, kam? Kam by to, na co se to tady hraješ? Já nemůžu dělat skvělý, fakt. O tom, co jsi to tam udělal, Pavla? Já vůbec nevím, kde seš. Počkej, ty jsi tam takhle něco postavil? Bez potom tady mohl. Ne, to počít, já jsem to podělal. Fubá. A jsem. Sakra, to měl být headshot. Počkej, no scope. No way. Počkej, já tě zkusím dát z Whitea, ještě. Aha, tak ty takhle. Ne, ok, tak já tě trefím, ale normálně fakt. Pojď. Dobrý dost. Ok. Už můžeš. Ale nedáš mě s Whiteama. Kámo, já jsem vůbec nevěděl, kde Tak jsi. to byl luxusní snipe, já jsem dal luxusní snipe. To bylo úplně. Já jsem jakoby vůbec nevěděl, kde seš. Já jsem tak jako obíhal. To jako bylo, kam pod nějaký našlapaný ultiminik. Ok, tohle je docela dobrá šutana. Říkám, tak mi řekl, co je teď lepší. Asi tohle. I vypadá tohle líp, jako. Co je tohle? Jo, ok, to bych asi mohl. Kámo, co se mi to stalo? Já ještě nevím ani, kde seš. Je tak to úplně nejhorší tam tohle. Už nikdy nebudu hrát tady tu zbraň. No way, já jsem to. Jako to už víme, Pavlo. No way, já jsem dead. Nejsi? Dobře, ale zbylo mi jedno. Nemůžu to teď tak vystavil. Kámo, ty jo, tak teď se to mám, bohužel. Ne! Tak to měl být hit. Jsem dát. Teď jsem dát. To má jenom vůbec kde jsi? Fakt? Taky vůbec nevím, kde jsi.
Kámo, ne, to se přestěhoval, že prostě dostanu vodníka a já ani nebudu vědět odkud. No way, já jsem tě netrefil bambitkou. To měl být. Čekaj, já se musím převít bambitku. Ne, já jsem myslel, že máš málo, já jsem tě chtěla nastavit bambitkou. Čekaj, převím. No, já jsem to chtěla dát pickaxe. Já vím. Kámo, a já jsem prostě myslel, já bych tě jako možná zabil i shotgun a já jsem myslel, že máš málo a já jsem ti chtěl dát bambitko a ty jsi vyhýloval. Co jsem vlastně dal čekat. Není pravidlo. Což je docela pravděpodobný. Ok, teďka tak počkej. Teď si věřím, že to vyhraju. Což jsem vlastně podařil i minulé. Tak to je můj oblíbený rotate. To je za zbraň, kámo. Hej, já tady prostě mám zbraně, které ani nevím, že existují ty zbraně. Hej, kámo, no way. No way, ach jo, já si to nepovedu. Sakra, kámo. No way, tak můj aim je extrémně špatný. Ani ne, je mega dobrý. Hej, ty mi, já teď úplně čekám, že ty mi prostě dáš nějaký klip. Jo, teď ti dám. Já jsem tě chtěla na tousku. Koukám ti rousko? OK, to jsi mi tam dal dobře tu koulu. Jsem prostě dobrý hráč, já jsem se zlepšil. No hodně. Jo. Come on, no way! I can't believe I got the feeling in a trust only behind. Fakt nejspíře prostě, kámo. Já jsem teď viděl video, kde týpek brutálně rageoval, mlátil do počítače a šel kavatnici tak, že si přehýbal po koleno a mlátil do něj, brutálně. Tak to prosím tě hlavně nikdy nedělej. Jo, dobrý. Když se něco stalo tam. Prosím tebe, já nejsem takový debil, abych to dělal víš, jako třeba ty, tak já nejsem takový debil. Co to budu dělat? Když mám pizzu, já nechci mít pizzu, já chci mít svou pizzu. Já mám. Fakt. Já už taky, já jsem si vyhodil tu pizzu a zase jsem myslím. Počíš mě nešlo chobinit, co to bylo? Já nevím, co si mám vzít jako to. Hej, co je tohle? Počkej, já vím, co tohle je. To je nejvíc otravná věc. Dobře, čekaj, mně se to seklo. Dobrý, pohodě, to se seklo. Ty máš tady to otravný kladivo. Hej, to je strašný to kladivo. Klid, Pavla. Klid. Kámo, se ani najdu. Žerhnuj. Jo! Počkej, vyhrál jsem? Ne! Ty zabil sám sebe. Ach jo, ale vyhrál si jednu jako hodnotí. Jo, hlína byla dobrá. To je nejvíc nejlepší věc, ale jako upřímně jako je to docela dobrý. A teď vůbec nevím, kam jsem šel. Jdeš tam, by jsem si nebyl zas tak jistý. A? Já jsem myslel, že to úplně jasný, teda kam jdu. Kámo, tak to byl, jsem si luxusně postavil, kámo, tady. Baba, ty vůbec nevíš, jako kde jsem. Prosím, já tě vidím. A už tě pašu. Fakt.
A Zegon říká jen tak, kámo. A můžeš si prostě myslet. Sorry. Tak čau. Jo, čau. Kámo, ne, jedete stavět. Víťona, tak tady si dej, tady dropnu, počkej, nezabíj. Počkej, tady máš tu, máš brzlinku, to je dobrá. Jo, to je dobrá, to zmuska. To ti dám Já 100 na 100. Já vím, byla mega dobrá, Pavladík. Máš zač. Počkej, no way, nebo full box? Ne, to nebyl fullbox. No way, kámo, to jsi mega trapný. Počkej, já ti dám pickaxe, když máš katanu. Mě neupikaxuješ. Mě neupikaxuješ. No way, full box? Aha, ty jsi měl 100. Měl, no já jsem si dal slupa. A i předtím, než to pašovat, tak jsem měl 10 a 75, takže by ti taky chvilku trvalo, než bych si měl upikaxovat. Víťo, já teď jdu prostě do tebe a kámo, žádné slitování. Tak jo, jdu taky prostě do tebe. Si prostě vezmu shotgun a shockwave a vletím do tebe. A to jako dobrá taktika. Já jsem to zkoušel na Marka, vyšlo. Ne, já tady mám zase ten špatný minigun. Tam to nechce. No tady tohle, to je dobrý. A to... A teď jsi mrtvej. I kdyby se stalo... Kámo, no way! Hej, tak tam si měl dostat, měl by si být tam mrtvej. Hej, what the hell, však jsem mířil přesně na tebe. Podle mě se odbouchnul sám sebe. No way,